Takže dobrý večer, dámy a pánové. Vážení členové zastupitelstva města Jelce, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na ustavujícím zasedání zastupitelstva města Jelce, které jsem svolal v souladu s paragrafem 92 odstavec 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích. Konstatuji, že je přítomno všech 17 členů zastupitelstva, což činí nadpoloviční počet členů zastupitelstva a naše jednání může přijímat usnesení. Blahopřeji vám všem ke zvolení a věřím, že se vám společně podaří v následujícím volebním období vyřešit alespoň část úkolů, které je potřeba řešit. Jsem přesvědčen o tom, že hlavním cílem vás všech je pomoci tomu, aby se v našem městě občanům dobře žilo a návštěvníci se k nám rádi vraceli. Věřím tomu, že se budete snažit rozhodovat se podle zdravého rozumu a prospěšnosti pro město, že si nebudete hrát na přátele, úhlavní nepřátele a podobné druhy, a že tím, že někdo hlasuje jinak, se nestává vaším nepřítelem, pouze má na věci jiný názor. Já jsem se snažil po celých asi 28 let, když jsem byl členem zastupitelstva našeho města, na takovou tu hrudí mi nepřistoupit a moc si přeji, aby to tak bylo i ve vašem případě. Ustavující zasedání je ovšem samozřejmě vždy jediné, kde se aspoň podle mých zkušeností hlasuje podle příslušnosti k různým volebním uskupením. To už vyplývá z principu stávajícího volebního zákona. Může se nám to líbit či nelíbit, ale je to prostě tak. Jsem rád, že volební kampaň, do které jsem se poprvé osobně nezapojil, proběhla korektně a pevně věřím, že korektně bude probíhat i vaše spolupráce na stávajícím volebním období. Poprvé nebudu řídit celé jednání zastupitelstva, moje role skončí zvolení mého zástupce, kterému předám další řízení dnešního jednání a půjdu se posadit mezi občany, což teda také nepamatuju, ale myslím, že si na to celkem rychle zvyknu. Zapisovatelkou dnešního jednání určuji paní Markelovou. Byli jste sice zvoleni všichni řádně, ale proto, abyste mohli vykonávat řádně svůj mandát, ještě musíte splnit jednu úlohu, a to je složit slib člena zastupitelstva. Teprve poté se stanete jeho právoplatnými členy. Podle paragrafu 69 zákona číslo 128/2000 sbírky obcí nabývá člen zastupitelstva města práv a povinností z této funkce vyplývajících zvolením a složením slibu. Odmítnutí složit slib nebo jeho složení s výhradou má za následek zánik mandátu. Složení slibu bude probíhat následujícím způsobem. Přečtu znění tohoto slibu a jednotliví členové zastupitelstva města na mé vyzvání přijdou sem a pronesou slova slibuji a podpisem stvrdí svůj souhlas s jeho zněním. Zároveň ode mě obdrží osvědčení o zvolení členem zastupitelstva. Slib člena zastupitelstva města zní: slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní žádám jednotlivé členy zastupitelstva města, aby přicházeli podepsat slib tady ke mně dopředu v seřazení abecedně. Takže první Lukáš Černý. František Efle. Děkuji.
ingeroval. Petr Macola. Asi to nefunguje. Wolfgang Marx. Attila Nagy. Petra Pejskrova. Miroslav Polák. Eva Rennerová. Všichni stejně. Slibuji. David Roček. Zuzana Rusková. Aleš Maníček. Takže nyní jste se stali právoplatnými členy zastupitelstva města a můžeme začít hlasovat. Nejprve je potřeba schválit program našeho dnešního jednání. Navrhuji, aby se naše dnešní jednání řídilo tímto programem. První bod schválení programu jednání, druhý určení počtu uvolněných členů zastupitelstva, třetí bod určení způsobu hlasování, za čtvrté volba starosty, za páté volba místostarosty, za šesté volba členů rady města, za sedmé zřízení finančního a kontrolního výboru a volba jejich předsedů, za osmé rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva, za deváté závěr. Má někdo z členů zastupitelstva města návrh na doplnění tohoto programu? Pokud ne, budeme hlasovat, kdo je pro takto znějící program. Já nehlasuju. Vidím všechny, děkuji. To si musím říct. Děkuji všichni pro. Druhý bod je
určení způsobu hlasování. Stávající jednací řád zastupitelstva stanoví, že volba starosty, místostarosty a členů rady města probíhá tajným hlasováním. Ptám se členů zastupitelstva, zda s tímto způsobem hlasování souhlasí, nebo zda mají jiný návrh. Aleš Vanček. Já bych navrhoval volbu aklamací neboli volbu veřejnou, protože Břeclař je jedno z mála měst a obcí, kde probíhá ještě tajná volba, většinou už ty volby jsou veřejné. Takže máte dohodu na změnu jednacího řádu. Takže máme návrh na změnu jednacího řádu. Takže nějaké jiné návrhy? Pokud ne, návrh zní, kdo je pro, aby se dnešní volby starostky, místostarosty a členů rady města řídili veřejným hlasováním, čili aklamací, kde je pro členů zastupitelstva. Někdo proti? Zdržel se? Jeden proti? Ano, určitě. Jo, budeme na ověřovatele. Děkuji, mám tady, jak jsem si to přeházel. Takže samozřejmě ověřovatele. Zápisu dneska a udělal jsem si poznámku, že bude jmenovat až po slibu, ale už jsem si ji nepřečel. Děkuji za připomenutí. Ověřovatele, které teď navrhnu, si to určitě budu pamatovat, jak se hlasovalo do této doby. Takže já bych navrhoval na ověřovatele dnešního jednání paní Petru Pajskrovou a pana Attilu Nadějo. Jsou nějaké jiné návrhy? Pokud ne, kdo je pro, aby byli ověřovateli zápisu? Někdo proti? Zdržel se? Dva. Děkuji. Tak, nyní jsme u bodu číslo 3. Určení počtu uvolněných členů zastupitelstva. Podle paragrafu 84 odstavec 2 písmeno K zákona číslo 128/2000 Sbírky o obcích je třeba schválit, které funkce budou členové zastupitelstva vykonávat jako uvolnění. Navrhuji proto, aby tak, jako je to v našem městě od roku 90 zvykem, byly funkce starosty a místostarosty vykonávány jako funkce uvolněné. Výjimkou bylo období od března roku 2016 do konce volebního období, toho, které skončilo volbami novými, když jsem požádal z důvodu nástupu do mého nového zaměstnání o určení funkce starosty jako neuvolněné. Z vlastní zkušenosti vím, že to takto není možné dlouhodobě vykonávat a bych to nikomu příliš nedoporučoval. Jsou nějaké jiné návrhy? Pokud ne, návrh usnesení zní zastupitelstvo města v souladu s paragrafem 84 odstavec 2 písmeno K zákona o obcích určuje, že pro výkon funkce a místo starosty a místo starosty města pro volební období 2018 až 2022 budou členové zastupitelstva dlouhodobě uvolnění. Kdo z členů zastupitelstva je pro? Někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Přešli jsme k bodu číslo 4, volba starosty. Takže nyní přistupujeme k samotné volbě starosty, protože budeme hlasovat veřejně, a kdybychom nehlasovali veřejně, tak prosím členy zastupitelstva města, aby přednesli své návrhy na starostu našeho města. Marek Gací. Takže pardon, navrhuji na místo starosty pana Vaníčka. Děkuji. Další návrhy paní Jinková. Půjčte na mikrofon. Já za Žacléř 2014, jakožto vítěze ve volbách, navrhuji pana Davida Ročka. Děkuji. Jsou další návrhy, pan Roček. Jsme zahodný, jo. Já se tady omlouvám, nebo mi další návrh, ale dovolil bych si před volbou starosty krátké prohlášení. K tomu ustavím, ale to asi jednodušší. Omlouvám se, že chvíle mi budu asi číst. Vážený pane starosto, kolegové zastupitelé, přítomní spoluobčané.
Rád bych udělal tato krátké předvolební prohlášení. Jak mnozí z vás jistě víte, na základě výsledku komunálních voleb jsem byl připraven podpořit svým hlasem kandidaturu pana Paníčka na starostu města. A to vzhledem k počtu preferenčních hlasů, které ve volbách získal. Bohužel povolební vývoj, a to jak jednání, tak odmítnutí nabídek vzájemné spolupráce a ignorace výsledků voleb, tedy hlasů vás, občanů našeho města, mě přesvědčili o tom, že pro pana Vaníčka nemohu zvednout ruku, aniž bych neporušil právě složený slib zastupitele, konkrétně v části svědomitého rozhodování ve prospěch města a jeho občanů. Z tohoto důvodu jsem se rozhodl přijmout kandidaturu na starostu města a nabídnout vám tak důstojnou alternativu výkonu tohoto úřadu, a to bez intrik, pletich a mocenských zájmů jednotlivců v pozadí. Stojím jednoznačně za poměrným zastoupením jednotlivých sdružení ve volených orgánech města dle výsledku komunálních voleb. Jsem pro vzájemnou spolupráci všech, kteří chtějí spolupracovat, a to zájmu města a nikoliv jen vlastního prospěchu. Chci navázat na práci končícího pana starosty, pokračovat v rozvoji našeho města a posunout jej zase o kousek dál, aby se nám v něm opět o trochu lépe žilo. Vždy ale budu proti jakékoliv formě nátlaku nebo vydírání, lžím či pomluvám. Vážení kolegové zastupitelé, máte na výběr a rozhodnutí je na vás. Rozhodujte svobodně a sami za sebe. Dle svého svědomí a zájmu města a jeho občanů, tak jak jste slíbili, ve složeném slibu. A to nejen při volbě starosty města, ale i při volbě místostarosty a členů rady. Za svá rozhodnutí nesete odpovědnost jen vy sami a nikdo jiný. Přeji vám šťastnou volbu. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Ručkovi. Někdo ještě do rozhodnutí? Máme dva návrhy. Klasicky tak, jak je zvykem, se hlasuje vždy prvně o druhém návrhu. Čili o tom posledním, kdybych bylo víc, tak samozřejmě o třetí. Takže navržen na funkci starosty je pan David Roček. Ptám se členů zastupitelstva města, kdo je pro, aby byl zvolen starostou našeho města pan David Roček. Osm pro, kdo je proti? 9 proti. Druhý návrh na starostu našeho města je navržen pan Aleš Maníček. Kdo z členů zastupitelstva města je pro? 9 a kdo je proti? 8. Mohu tedy konstatovat, že starostou města Žacléř pro volební období 2018 až 2022 byl zvolen pan Aleš Vaníček. Gratuluju. Blahopřeji panu Aleši Vaníčkovi ke zvolení do funkce starosty našeho města a slibuji, že se mu budu snažit předat vše, co budu umět. Nebude to jednoduché, protože to, co jsem se tady 24 let v této funkci naučil, ani pořádně předat nejde a už se s tím potýkám další dobu a nepřišel jsem na to, jak to provést. Přeji mu, aby ho tato práce bavila a naplňovala stejně, jako bavila a naplňovala mě. Děkuji vám všem za důvěru, kterou jste mě po ty dlouhé roky dali. Bylo mě ctí dělat v tomto městě starostu. Tímto moje dnešní role na tomto jednání zastupitelstva končí a předávám další řízení mému nástupci. Děkuji.
Děkuji za projevenou důvěru a můžu říct jenom to, že funkce starosty je pro mě velkým zápaskem a přistupní s velkým respektem. A doufám, že prací svojí i ostatní členů zastupitelstva ono se to přesvědčí. Děkuji. Dalším bodem dnešního programu je volba místostarosty a prosím členy zastupitelstva o přednesení návrhu. Dobrý večer, já bych chtěl za sdružení Velisvět navrhnout pana Nadě. Děkuji. Dobrý večer, já navrhuji na pozici místostarosty pana Valentína Hermana. Děkuji. Valentína Hermana. Pan Roče. Dovolím si navrhnout Lukáše Černého. Děkuji. Tak, ještě nějaké další návrhy? Další návrhy nejsou, takže bychom přistoupili k hlasování. Pojedeme odzadu. Takže návrh pan Lukáš Černý. Kdo je pro pan Lukáše Černého na post místo starosty? 8 hlasů. Kdo je proti? 9. Děkuji. Nyní budeme hlasovat o dalším návrhu, který je na post místo starosty Valentín Hermana. Kdo je pro Valentína Hermana na post místo starosty? 9. Kdo je proti? 9 hlasů pro, 8 hlasů proti, takže pan Valentín Herman byl zvolen místostarostou města Žacel na další volební období. O dalším návrhu už v tomhle případě nemusíme hlasovat. Takže návrh usnesení zní zastupitelstvo města volí místostarostu města pro volební období 2018-2022 pana Valentína Hermana. Blahopřeji panu Valentínu Hermanovi ke zvolení do funkce a těším se na další spolupráci. Dalším bodem programu je volba členů Rady města. Rada města, jak jistě víte, je složena ze starosty a místostarosty a další členů, při 17 členech zastupitelstva je rada 5 člená, budeme proto volit 3 členy rady. Prosím členy zastupitelstva o návrhy. A paní Rychlová. Navrhuji pana Ročka a pana Černýho. Děkuji. Paní Regina Klíterová. Navrhuji Evu Reninovou. Děkuji. Já navrhuji pana Marka Gracíka a paní Reginu Klíkerovou. Ještě nějaké návrhy? Dobrý večer, dámy a pánové. Já za sdružení nezávislých kandidátů Nový směr navrhuji Petra Macolu. Děkuji. Ještě nějaké návrhy? Žádné další návrhy nejsou, takže přistoupíme k hlasování. Naposledy padlo jméno pan Petra Macoly, takže budeme hlasovat o něm. Kdo je pro Petra Macolu do Rady města Žacel? 8.
Kdo je proti? Devět hlasů, děkuji. Budeme hlasovat o Heleně Fliegerové. Kdo je pro paní Heleně Fliegerové? Moment, 2, 4, 6, 8. Kdo je proti? 2, 4, 6, 8, 9. Děkuji. Nyní budeme hlasovat o návrhu na jmenování pana Marka Gracíka. Kdo je pro? Kdo je pro Marka Gracíka? 4, 6, 8, 9. Kdo je proti? 2, 4, 6, 8. Nyní budeme hlasovat o Lukáši Černém. Kdo je pro Lukáše Černého? Pardon, omlouvám se paní Rennerové, takže nyní budeme hlasovat o paní Rennerové. Kdo je pro paní Rennerovou? 9 hlasů. A kdo je proti? 8. Tak a nyní budeme hlasovat o Lukáši Černém. Kdo je pro Lukáše Černého? 8. Kdo je proti? 9. Děkuji. A nyní budeme hlasovat o Davidu Ročkovi. Kdo je pro Davida Ročka? 2, 4, 6, 9. Kdo je pro? Zastupitelstvo města volí členy zastavu hlavního období 2018-2022, kterými jsou pan David Roček, pan Marek Gracík a paní Regina Fliegerová. Eva Rennerová, pardon, omlouvám se všem zúčastněným, jsem z toho trochu nervózní v téhle roli. Blahopřeji zvoleným členům rady a těším se na další spolupráci. A přistoupíme k dalšímu bodu programu zřízení výboru zastupitelstva města a volba jejich předsedů. Zastupitelstvo města má za povinnost podle paragrafu 117 odstavec 2 a paragrafu 84 odstavec 2 písmeno 1 zákona o obcích zřídit jako své poradní orgány finanční a kontrolní výbor. Navrhuji dnes volit předsedy těchto výborů a na dalším jednání zvolit členy výboru. Hlasovat budeme veřejně. Má někdo návrhy na předsedy? A tak, pardon. Kdo je pro zřízení těchto dvou výborů? Kdo je pro? Pardon. Všichni jsme pro, děkuji. Zastupitelstva města zřizuje pro volební období 2018 až 2000. Hlasujeme zvlášť. Dobře, pardon. Takže omlouvám se, budeme to muset absolvovat ještě jednou. Kdo je pro zřízení finančního výboru? Vidím všechny, děkuji vám. A kdo je pro zřízení kontrolního výboru? Děkuji. Usnesení hlasování pro usnesení bude znít zastupitelstvo města zřizuje pro volební období 2018 až 2022 finanční a kontrolní výbor. A nyní prosím o návrhy na předsedu finančního výboru. Má někdo návrh na předsedu finančního výboru? Žádný návrh. Pokud není žádný návrh, tak budeme muset
jednání ještě do konce tohoto roku a prosím o návrhy na předsedu kontrolního výboru. Má někdo nějaký návrh? Pokud žádný návrh není, tak budeme postupovat stejně. To znamená, bod přesuneme na další jednání zastupitelů. A bude bod 8. Rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva. Výše měsíčních odměn zastupitelů se řídí zákonem o obcích a nařízením vlády číslo 318/2017 Sbírky o výši odměn členů zastupitelstev územních samosprávních celků. Aktuální znění nařízení vlády s tabulkou pro výpočet odměn jste obdrželi v podkladech. V návrhu je vždy uvedena maximální výše odměny pro příslušnou funkci. Uvolněný zastupitel dostává odměnu vždy pouze za nejvýše ohodnocenou funkci. U neuvolněných zastupitelů s výjimkou starosty a místostarosty je možno kumulovat odměnu za nejvýše tři funkce. Člen rady, předseda výboru komise, člen výboru komise. Pokud tak rozhodne zastupitelstvo. Předložený návrh, který nepočítá s kumulací odměn ani u neuvolněných zastupitelů a obsahuje pouze odměnu za nejvyšší vykonávanou funkci. Tato úprava byla aplikována v minulosti. Nařízení vlády umožňuje navýšení měsíční odměny zastupitelů, kteří budou pověření odávání, kromě starosty a místostarosty, u kterých je to součástí funkce. A to ta odměna může být až 2000 Kč, v návrhu je uvedena částka 1000 Kč. Takže návrh usnesení zní, má někdo nějaký návrh k tomu? Doplním. Návrh usnesení zní zastupitelstvo města Žeclavě v souladu s paragrafem 72 odstavec 2 a paragrafem 84 odstavec 2 písmena N zákona o obcích stanoví odměny za výkon jednotlivých funkcí neuvolněných členů zastupitelstva, takto člen rady 6758 Kč, předseda výboru nebo komise 3379 Kč, člen výboru nebo komise 2816 Kč a člen zastupitelstva bez dalších funkcí 1690 Kč. Zastupitelstvo města Žeclavě v souladu s paragrafem 74 odstavec 3 zákona o obcích stanoví, že při souběhu výkonu několika funkcí se odměna neuvolněnému členovi zastupitelstva obce poskytne pouze za výkon funkce, za níž podle rozhodnutí zastupitelstva náleží nejvyšší odměna. Zastupitelstvo města v souladu s paragrafem 74 odstavec 1 zákona o obcích stanoví, že odměny zastupitelům pověřených odáváním se navýšují o 1000 Kč. Zastupitelstvo města Žeclavě v souladu s paragrafem 72 odstavec 2 a paragrafem 84 odstavec 2 písmeno N zákona o obcích stanoví, že odměny za výkon funkce neuvolněného člena zastupitelstva se budou poskytovat ode dne přijetí tohoto usnesení. V případě nastoupení náhradníka na uvolněný mandát bude odměna náležet ode dne složení slibu. V případě personální změny v obsazení jednotlivých funkcí, to je v případě nového zvolení do funkce neuvolněného starosty, neuvolněného starosty, předsedy výboru, předsedy komise, člena výboru, člena komise, člena rady, bude odměna náležet ode dne zvolení do této funkce. Odměna zastupitelů pověřeným odávání bude náležet ode dne pověření radou města. Kdo je pro takový návrh? Vidím všechny, děkuji. 17 členů pro, nikdo nebyl proti. Takže dámy a pánové, program dnešního jednání jsme tím úplně vyčerpali. Děkuji vám všem a přeji vám následujícím volebním dobrým úspěchů a přeji si, abychom fungovali jako tým, který byl společnou věc a to si myslím, že tak bude. První pracovní jednání se bude konat koncem listopadu nebo začátkem prosince. Poprosil bych o návrhy na předsedy a členy finančního a kontrolního výboru zastupitelstva. A zároveň vás žádám, abyste si promysleli návrhy do komisí rady města, aby jsme byli schopni nějakého času naplnit.
Děkuji vám za pozornost a dnešní zasedání tímto. Pardon. Halo, já jenom ještě drobnost. Poděkování panu bývalému starostovi Vlasákovi zaznělo potleskem. Myslím, že poděkování náleží taky bývalé místostarostce Evě Nederové a zároveň dlouholetému radnímu Benimu Merkelovi. Tímto vám oběma děkuji. A dnešní zasedání, děkuji vám všem za